Zápas, no začal jsem dobře. Vypadalo to, že to bude těžký, hodně těžký. Drželi jsme si servis do stavu 4-3 pro mě. Pak Venca udělal pár lehkých chyb a tam už jsem cítil, že ho to začalo bolet trochu ty záda. Kouslo se mu asi dolní bedra a pak už šlo vidět, že se trápil, neservíroval vůbec a už se pak ani už se pohnout nemohl. No, takže to bylo hodně ovlivněné tím. Takže mě to taky mrzí, že jsme si nemohli dát pořádně do těla, protože se známe dobře, je to můj výborný kamarád. A mě to mrzí trochu za něj, no, ale snad se dá brzo dokupy. Jak moc těžší postup do dalšího kola, do čtvrtfinále? Jo, postup je super, no. Akorát, že to bylo přes dvě skreče, takže trochu štěstí mám zatím, no. Tak uvidíme, co zítra. Jaké jsou vaše ambice na turnaj? Ambice, hrát zápas od zápasu. Jo, jakože nemám žádné velké ambice, prostě užít si to a hrát svoji hru. Co bude váš další plán po tomhle turnaji? No, příští týden státnicuju z Vysoké školy báňské, takže státnice 27. mám a pak asi pojedu nějaké futury, no, ale to jsem se ještě nevím kde.